Nazdar, jsem vám chyběl, co? Tak dneska vám povyprávím, jak jsem si pořídil levný měnič. Koupil jsem si Kemot Pro Solar 2500, myslím se to jmenuje, typový označení 3419. On jako je levnej, celá to vypadalo dobře. Já jsem si přes Vánoce pořídil covid. Natáčet tady, jak kašlu a smrkám, bylo asi dost zbytečný. Takže když jsem se z toho konečně jako vyhrabal, tak jsem to připojil, dal jsem tam dvě baterky, jo. Zrovna jsem neměl teda jako po ruce nic moc zázračného, tak prostě z baterek, který mám doma, tak nějaký fungovaly, tak tam mám jednu 65 Ah starou, jednu 45 Ah novější. To byla jedna věc a druhá věc je, protože mě zajímalo, jak ten měnič funguje, tak jsem ho taky připojil jsem baterky na monitoring napájení, abych věděl, co to s těma baterkama dělá, abych věděl, jestli to dělá to, co říká, abych to dokázal nějakým způsobem vyhodnotit. I bez balanceru se to napětí na těch baterkách teda drží docela rozumně v rozmezí, já nevím, 100 mV rozdílu na baterkách, jo. Takže celkem zatím to jako nechávám bejt, pak tam pravděpodobně dám stejný baterky dvě. Těch 24 V pro mě je docela dobrý kompromis z hlediska nákladů na baterky a z hlediska nějakého výstupního výkonu, protože u těch 12 V měničů, což jsou ty slabší, já nevím, 800 W, kW snad nebo něco takového, když mám 20 Ah MPPT regulátor, tak on jako do té baterky dá 20 Ah, no, tak to je 250 W, jo. To není jako nic moc. Proč tam mám ty autobaterky, kromě toho, že jsou levný, tak oni snesou větší nabíjecí proudy, jo. Když si člověk pořídí nějakou gelovou baterku nebo AGMko, tak často mají prostě omezený nabíjecí proud třeba na 10-15 Ah, když se bavíme o těchto těch nízkých kapacitách typu 40-50 Ah. Za prvý teda jsou strašně drahý. A za druhý, nemůžu do nich prostě kouřit takový prout, jo, z toho MPPT měniče. Mám tam teda v panelech připojených 540 W, jo, takže to teoreticky dobíjí skoro 20 Ah při plném sluníčku. Mám tam malou kapacitu, určitě bych tam chtěl dát jako větší kapacitu, ale teďka na ty testy je to vlastně docela dobrý. Netrvá ty baterky vybít 2 dny, ale mám to prostě vybitý za, já nevím, třeba 10 hodin. Ten měnič je dost jednoduchý, ale celkem jako dává smysl to, jak je zkonstruovaný. On má nezávislý MPPT měnič, to znamená, já když vypnu tu řídící elektroniku, tak ten MPPT regulátor ty baterky z těch solárů pořád dokáže dobíjet, což je celkem výhoda. Zajímavý na tom je, že když vypnu výstup, a zároveň to vytáhnu ze zásuvky, tak mi zdechne řídící elektronika, i když jako v baterkách napětí je. Což ale na jednu stranu je trošku jako divný, protože pak člověk moc nevidí, co to dělá, tam jsou akorát dvě ledky, které říkají, že jako fungují baterky, ale má to jako obrovskou výhodu v tom, že ono to jako nemá vlastní spotřebu. Ono tu vlastní spotřebu má jenom v případě, že je to připojený jakoby do sítě a když se to jako uspí a nechá se to už bejt bez elektriky, tak pořád se ty baterky dobíjí solárama, jo. Což je docela výhodný. Jinak ta nabíječka v tom je docela inteligentní. V tom režimu fotovoltaiky je to tak, že pokud ty baterky nejsou hluboce vybitý, tak je nabíječka ze sítě nechává bejt. Když se mi rozsvítí sluníčko, to napětí na těch baterkách nějak stoupne, tak se zapne měnič. Ten systém automaticky z ACčka přepne na režim měniče. A běží ten měnič, dokud se ty baterky nevybijou. V mém případě to je třeba 8 hodin nebo tak, protože ta kapacita je malá. Když se ty baterky vybijou na 22,5 V, tak ten měnič se vypne, protože ty baterky jsou jako hluboce vybitý, tak rovnou nastoupí ze sítě nabíječka a trošičku je dobije. Po dobu několika minut tam prostě pošle poměrně vysoký proud a potom to přepne na udržovací režim a udržuje to tam zhruba 25,5 V. 25,5 V to je tak akorát na to, aby ty baterky byly tak nějak jako v pohodě. Nenabitý, ale nevybitý. A čeká to prostě
v tomhle tom režimu do té doby, než zase třeba druhý den přijde sluníčko, zase prostě na těch baterkách stoupne napětí, zapne to měnič a v podstatě nezávisle na tom, jestli svítí nebo nesvítí sluníčko, dokud to utáhne MPPT regulátor, tak to jede z něj a pak prostě to jede z baterek, zase dokud to nevybije. To znamená, ty baterky to trvale cykluje, na můj vkus je to vybíjí dost hluboko, ale asi to jako OK. Malinko nevýhoda je, že jak mám ten relativně výkonný měnič, tak on má celkem velký odběr, i když jako se z těch 230 nic neodebírá. Jo. Podle toho vybíjení to vypadá, že to žere, já nevím, něco přes 2 ampéry, možná 3 ampéry z těch baterek, jenom na tom, že běží měnič. To znamená, je potřeba, pokud by to člověk chtěl jako skutečně používat v ostrovním režimu, tak je potřeba mít dost velkou kapacitu baterek na to, aby se jako hluboko nevybíjely v rámci těch cyklů. Jo. Což u mě není, prostě těch 45 ampér hodin jako není dost. Takže to si nemůžu dovolit používat. Teďka ten druhý režim, který tam je, tak je režim s prioritním ACčkem, to znamená, chová se to jako u PSka. Tam ta elektronika udržuje ty baterky plně nabitý, někde na 27,2 V. V případě, že ještě běží sluníčko, tak je to trošičku vidět na tom napětí, ono malinko stoupne třeba na 27,5. Jo, ale víc to nenabíjí, nebo respektive víc to nepřebíjí v tomhle tom udržovacím režimu. A prostě to ty baterky udržuje nabitý a ve chvíli, kdy mi prostě vypadne jako napájení elektrika, tak to prostě přepne na baterky a jede to na baterky. Já bych ale potřeboval, aby v případě, že ten MPPT regulátor není schopný dodávat dostatek elektriky na to, aby běžel měnič, tak bych potřeboval, aby se mi to přepínalo jako na ACčko. To znamená, že na tu moji aplikaci by bylo jako ideální, kdyby prostě ve chvíli, kdy spadne napětí na baterkách třeba pod 25,5 V, tak aby se mi to prostě přeplo na ACčko a netahlo to ty baterky do prázdna. Jo. Což teda tahle ta funkce tam jako teoreticky měla být. Bohužel, tahle ta verze má teda ten třípolohový přepínač na ty tři různý režimy, ale já jsem nepřišel jako na to, jak ty režimy fungujou. Problém je v tom, že normálně se to prodává jenom s dvouma režimama. Já jsem koupil ten se třema režimama v naději, že to bude fungovat, no ale on to evidentně nefunguje. Já to možná prostě rozdělám a podívám se, jako jak je to vlastně udělaný. Možná je to blbě nastavený, nebo nevím, prostě to nefunguje. Ale já bych ten třetí režim potřeboval, takže to zkusím prostě nějak vymyslet. No, a pokud se mi to jako nepovede nějak to uřídit, tak to prostě nechám v tom režimu ty UPSky. Dokud je síť, tak to prostě poběží na síť. A to je pro mě jako taky docela OK. A to z toho důvodu, že já jsem mezi tím, co jsem se tím jako zabýval, přišel na to, že já vlastně můžu většinu zařízení, které chci, aby doma fungovaly, provozovat z 24 V. Já chci, aby mi třeba fungovala Wi-Fi po baráku, aby prostě mi nevypadla kvůli každý ptákovině v síti. To jde napájet 24 V úplně v pohodě. A momentální stav je takovej, že mám připojený měnič. Na ten měnič mám paralelně s tím měničem, mám na ty baterky připojený ještě další zařízení. A to další zařízení je teda počítač. Nějaký jsem sehnal prostě vyřazený panelový počítač ještě s XPčkama. A k tomu nějaký moduly na sběr dat. Čím vlastně jsem veškerý ten řídící systém, kterým sbírám data a tak dále, jo, tak předělal, předtím to bylo na starém notebooku, ale ten nešel napájet z 24 V. Tenhle ten počítač 24 V napájet jde, což je jeho jako docela výhoda. A co je ještě jako věc, která mě jako mile překvapila, je, že celý tenhle ten systém žere z těch baterek asi 600 mA. Takže je to poměrně úsporný, řekněme, že to má třeba 15 W příkon, což ten baterkám nějak nevadí a klidně to na ně, jako, než je to vybije, tak by to muselo běžet 2 dny jako bez jakýhokoliv nabíjení, jo, což je docela dobrý. Mně se teda povedlo v rámci toho prostě vyřazených nějakých věcí, co jsem sehnal, tak se mi kromě počítače povedlo z toho vytěžit i spoustu jako různých jako elektronických ptákovin, které se mi na to hodí. Moduly na sběr dat, jističe,
prostě přepěťovky, drátky. Já jsem si původně myslel, že bych to zkusil postavit na Arduino, ale tohle je mnohem jednodušší. Takže prostě teďka to skládám z těch věcí. Takže mám i měniče, který z těch 24 V umějí vyrobit 5, umějí vyrobit 12 V. Takže nabíjení mobilu a tyhle ty věci není žádný problém prostě používat z těch baterek, z těch 24 V. A teďka jsem se, ale tyhle ty moje úpravy domácnosti na 24 V, ty teda přijdou v příštím videu, jo. No, jinak teda ten měnič, až na to, že nemá ten třetí režim, který já vlastně chtěl, tak mi přijde docela dobrý, hlavně z toho důvodu, že on je tak výkonný, že se na něj dá jako pustit v pohodě karboflexa nebo mikrovlnka, jo, takovýhle věci. Takže ve chvíli, kdy potřebuju jako 230, a tak je můžu vyrobit z baterek a ten prout jako nemá nějaký super omezení. Jasně, nepůjde na to sporák, jo, ale většina věcí na to půjde. Tak to je jako docela dobrý. Teďka ještě výhoda toho, že si něco pustím na 24 V, je v tom, že já vlastně jako, když nepotřebuju 230, což v mém případě jako já nutně potřebuju akorát v podstatě na plynový kotel, kterým tady topím v zimě, tak ten jako tu zálohu potřebuje. Všechno ostatní může celkem klidně běžet na 24 V. V případě, že mi jako elektrika nejde nějakou delší dobu, tak já ten měnič můžu vypnout, můžu jet prostě jenom na tom, co je v baterkách, nabíjet si mi budou normálně ze soláru, to funguje, to je nezávislý, což je dobrý. No a v případě, že bych těch 230 náhodou něco potřeboval, tak můžu ten měnič kdykoliv zase zapnout, můžu na to připojit jako poměrně velký příkon, prostě co zrovna potřebuju, tak z toho může jet. No až to nebudu třeba, tak to se vypnu. A ten výkon na solárech, mám to připojený na 540 W, jako celkem stačí na to, aby ty baterky dobil přes ten den. Nedělá to žádný problémy, protože z těch baterek samotných tu přímou spotřebu na 24 V na ty svoje zařízení mám docela malou. Momentálně je to prostě asi 15 W. Když k tomu přidám nějaké další zařízení, jako třeba tu Wi-Fi, no tak to bude možná 25 a 20 W. Ale to ty baterky v pohodě snesou. Já jsem přišel na to, že vlastně na 24 V můžu v baráku klidně i svítit ledkama, takže jsem si prostě vymyslel, že si udělám jako aspoň v části baráku prostě osvětlení z ledek na 24 V stejnosměrnej. No a o tom bude příští video.